Čau, zdravím vás Práž a vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na přestup Cristiana Ronalda, který odešel z Realu Madrid a začíná novou kapitolu v Juventusu. Postupně v dnešním videu uvidíte fakta, která jste o Ronaldovi možná nevěděli. Ukážeme si, jak velkou stopu zanechal v Realu Madrid, vysvětlíme si, proč se rozhodl opustit Real Madrid, zda tam byly sportovní důvody nebo mu šlo o peníze, zároveň proč si vybral právě Juventus, když minulý týden odešel Buffon, a v úplném závěru ho srovnáme s Messi, respektive se podíváme na jejich rozdílné kariéry a jestli by měl Messi také přestoupit, aby dokázal, že umí hrát světově i v jiné lize a v jiném týmu. V neposlední řadě zítra a pozítří vyjdou dvě videa o Ronaldovi. Zítra vyjde několik variant, jak by mohla vypadat sestava Juventusu s Realem od Vilka, a v sobotu půjde ven další video, tentokrát jak Ronaldo nahradí Real Madrid. Teďka už ale pojďme na dnešní video a vrhneme se hned na fakty o Ronaldovi. Narodil se 5.2. Ve stejný den se narodil například Neymar, Carlos Tevez, anebo i bývalý talent Manchester United Adnan Januzaj. O Ronaldovi se ví, že hodně peněz dává na charitu. Ale co se možná neví, je, že dokonce prodal vlastní zlatou kopačku za 1,5 milionu euro. No a všechny peníze poslal na charitu. Na hráče, kterého většina fanoušků považuje za arrogantního a někoho, kdo pouze sbírá individuální trofeje, celkem slušný krok. Když byl menší, dostal přezdívku Plakánek, protože brečel nejenom když prohrál, ale také když přihrál svému spoluhráči a on nedal gól. Ronaldo je prvním hráčem, který dal gól v každé minutě. To znamená, od první až do 90. minuty vstřelil v každé minutě aspoň jednu branku. Po něm to dokázal také Zlatan Ibrahimovič, ale o nikom dalším nevím. Každopádně první byl portugalský hrdina Ronaldo. Pokud má Ronaldo nějakou soutěž oblíbenou, je to určitě Liga mistrů. Drží rekord nejvíce vstřelených branek v historii celé soutěže, nejvíce proměněných penalt, nejdelší sérii zápasů se vstřeleným gólem, vstřelil také nejvíce gólů ve vyřazovací části Ligy mistrů a celkem tuto soutěž vyhrál 5x. 4x s Realem, 1x s Manchesterem. Aby toho nebylo málo, po vítězném finále s Liverpoolem pojmenoval Ligu mistrů jako svoji soutěž. Možná arrogantní, ale mluví za něj fakta. Co se týče jeho stopy v Realu Madrid, tak je neodiskutovatelná. 4x vyhrál Ligu mistrů, 2x domácí ligu, což je na můj vkus za 9 let málo, především na hráče kalibru Ronalda a klub, jakým je Real Madrid. 2x vyhrál španělský domácí pohár a 3x evropský superpohár. Na Ronalda se od fanoušků cizích klubů ale může snést kritika kvůli tomu, že právě tu španělskou ligu vyhrál pouze 2x. Na což není žádná obrana, prostě bez sporu. Je to velký neúspěch, protože Ronaldo je zvyklý vyhrávat, ale všechno si vynahradil v Lize mistrů, kterou vyhrál 4x za posledních 5 let, což je naprosto neuvěřitelný úspěch. Vemte si, že nikdo Ligu mistrů nikdy neobhájil. Ronaldo, respektive Real, jí vyhráli 4x za posledních 5 let, což je jednak absolutně neskutečný, ale zároveň vyhráli 3x v řadě, což je totální extrém vzhledem k tomu, že se to nikomu nepovedlo ani 2x v řadě. Navíc když tomu přičteme, že Ronaldo přišel do Realu v době přestavby, kdy Real dlouhodobě zažíval hluché období a několik let v řadě vypadl pouze v osmifinále, dokud madridský klub nepřevzal José Mourinho, a to samozřejmě mělo vliv také na Ronalda, protože tehdejší Real byl v přestavbě, zatímco Barcelona pod Guardiolou byla na vrcholu sil. Zatímco sestava Realu měla hráče jako Kaká, Van Nistelrooy, Van der Vaart, ale všechny za vrcholem kariéry, přestože nebyli starí, ale výkonnostně už svůj vrchol měli před Realem, respektive před příchodem Ronalda do Realu, a nebo hráči jako byl Diarra, Gago, Granero a další talenti, kteří se nakonec neprosadili. Tento tým se během několika málo let pod Mourinhem změnil k nepoznání a postupně ho Ancelotti se Zidanem sformovali až do dnešního monstra, který byl v posledních letech prakticky k neporažení. Právě i tato přestavba způsobila pomalejší rozjezd Ronalda, co se týče týmových trofejí, především Ligy mistrů, kterou začal sbírat až v posledních letech. Nakonec se ale stal nejlepším střelcem historie klubu a překonal několik rekordů, které vám detailně přiblíží Doly na začátku příštího týdne, kde si vlastně zhrneme všechny rekordy Ronalda a všechny statistiky, který překonal nejenom v dresu Realu Madrid. Proč ale z Madridu odcházel? Stále byl klíčovým hráčem Realu, znovu vyhrál Ligu mistrů, dokonce už po třetí v řadě, přesto se Ronaldo rozhodl odejít. Vše začalo hned po finále Ligy mistrů nečekaným vyhlášením přímo od Ronalda, ve kterém konkrétně řekl: bylo krásné hrát za Real Madrid. Teď píšeme historii
za pár dní vám řeknu více. Abych byl upřímný, tak v tu dobu jsem to nebral nějakým způsobem vážně. Očekával jsem, že chce Ronaldo jenom prostě více pozornosti, protože neodehrál dobrý finále, Bale dal fantastický gól, Benzema dával gól ve finále, takže možná chtěl více pozornosti strhnout jí na sebe, anebo si prostě jenom vyjednat lepší smlouvu. Ale za pár dní už mi to postupně začalo docházet. Překvapí odchod oznámil Zidane, což už byl moment, ve kterém jsem začal věřit tomu, že Ronaldo opravdu odejde. Protože prostě bylo známo, že měli se Zidanem nadstandardní vztah a navzájem si několikrát pomohli. Postupně začaly sílit spekulace o jeho odchodu, ale tady bych se zastavil. Spoustu z vás mi na Instagram během posledních dvou týdnů psalo fakt extrémně hodně zpráv. Vím, prostě často mi někdo něco píše, ptá se na něco, ale v téhle situaci s Ronaldem to byl fakt extrém, takže i do příště vám předem říkám, že nebudu dělat videa o spekulacích, jestli hráč přestoupí nebo ne. Já to sám prostě nevím. Nemůžu dělat videa předem o tom, jestli se kluby dohodnou nebo ne. Nemám na to absolutně žádný vliv, nevím to a neví to nikdo. To, že o tom píšou jiný deníky a prostě ostatní média, je jedna věc, ale je to jenom kvůli tomu, že si prostě potřebujou nahnat sledovanost. That's it. To je prostě jediný důvod. Oni tak neví o tom vůbec nic, nemají žádný kontakty na prostě agenta Ronalda a tak dále, takže je to jenom nějaká hra prostě s fanouškama, což pro mě osobně není něco, co chci dělat. A ano, můžeme se zmínit, jestli by se do Juventusu třeba hodil, to je jiná, ale určitě nebudu v žádném případě dělat videa o tom, jestli tam přestoupí nebo ne. Můžu na to dát svůj názor, co si o tom myslím já, ale to, jestli přestoupí nebo ne, prostě nevím a ani nikdy v budoucnu vědět nebudu. Takže tímhle bych chtěl ukončit otázky nejenom na Ronalda, ale i na ty příští videa. Až bude spekulace o někom jiným do jiného klubu, nevím prostě, jestli tam půjde. Ale až tam přestoupí, určitě o tom uděláme video, stejně jako děláme teďka o Ronaldovi. Jedna z otázek, proč odešel, je, jestli to bylo kvůli penězům. Což dost možná byl i jeden z faktorů, ale ne kvůli tomu, aby měl více čísel na účtu, ale kvůli tomu, aby byl ohodnocený stejně jako Messi s Neymarem. Což si vzhledem k počtu gólů a trofejí, ke kterým Real dovedl, bezesporu zaslouží. Druhým faktorem byla motivace, protože v Realu už vyhrál opravdu všechno, byl zde 9 let a chtěl zkusit novou výzvu. Navíc, když tomu připočítáme odchod Zidana, tak to všechno dává smysl. Zkrátka to byl souhrn několika faktorů, které Ronalda donutili k přestupu. A je to další velký transfer. Jak teďka můžete vidět na grafice z mobilní apky Live Sportu, tak šel ze Sportingu do Manchesteru, potom z Manchesteru do Realu a teď dost možná udělal svůj poslední velký přestup z Realu Madrid do Juventusu. Jednou z otázek, která se ale nabízí, je, proč zrovna Juventus? Osobně bych si v žádném případě nevsadil na to, že půjde právě do Juventusu, protože starou dámu nepovažuji za klub, který by utrácel velké částky. Samozřejmě vím o šílenosti za Higuaína, ale spíše mám spojené s chytrými nákupy viz Pogba, Pirlo, Vidal, Tevez, Matuidi nebo letos Emre Can. Takže mě nákup Ronaldo jako musel se přiznat trochu překvapil. Každopádně důvod, proč Juventus koupil, jednoduchý. Liga mistrů. Stačí se podívat na statistiky v posledních letech. Zase tady vidíme v apce, že prostě on Lize mistrů absolutně dominuje a dává tak neskutečný počet gólů, že se to nedá vůbec s nikým srovnat. A nemusíte mít Ronalda rádi, ale tohle jsou prostě fakta. Tohle jsou prostě fakta a on dlouhodobě dokazuje to, co nikdo jiný nedělá. A je jedno, jestli se bavíme o Messim nebo kýmkoliv jiným. Prostě co se týče gólů v Lize mistrů, Ronaldo nemá absolutně žádnou konkurenci. A není divu, že v posledních 5 letech vyhrál Ligu mistrů Real 4x. Samozřejmě, není to zásluhou jenom Ronalda, fantasticky hrál Modrič, Kroos, Varane v obraně, oba dva krajní beci, jak Carvajal, tak Marcelo, takže spoustu hráčů na to má velkou zásluhu, ale přece jenom ty góly v drtivý většině dával Ronaldo, především ty rozhodující góly. Takže není divu, že Juventus šáhl právě po něm, protože to je to, co Juventusu chybí. Navíc je klíčový, že Ronaldo dává ty góly v těch nejdůležitějších zápasech, kdy jde opravdu o všechno. Dokáže zachovat ledový klid a nejsou na něm znát žádné známky nervozity ani v momentech, kdy jsem nervózní i já a to sedím jenom za obrazovkou. V domácí lize Juventus dominantní už několik let, ale cílem je získat konečně Ligu mistrů. Přirovnal bych to k situaci Interu Milán a angažování Joseho Mourinha, protože už před jeho příchodem dominovali v domácí lize, ale toužili po té nejcennější trofej. Mourinhovi stačili 2 roky a získali. Přesně to je úkolem, se kterým jde Ronaldo do Juventusu. Bez ohledu na to, kolik dá gólů, kolik Juventus vyhraje ligových titulů nebo dalších trofejí, tak úkol Ronalda je jediný. Pokud chce, aby jeho angažmá
v Juventusu bylo hodnocené úspěšně, musí vyhrát Ligu mistrů. That's it. To je cíl Ronalda. I kdyby 4x vyhrál ligu, 4x nejlepšího střelce, tak stejně by nesplnil to, proč do Juventusu přišel. Jeho cíl je prostě vyhrát Ligu mistrů a kvůli tomu ho Juventus taky koupil. Po tomhle přestupu se samozřejmě na internetu rozběhly v komentářích prostě šílený diskuze, že Ronaldo jde zkusit už třetí velkou ligu, takže se nebojí změnit prostředí a ukázat své kvality, zatímco Messi je stále v Barceloně a bojí se jít do jiného klubu. Protože by možná neuspěl a neměl by tam takové zázemí. To je samozřejmě úplná blbost. Messi nepotřebuje nikam odcházet, aby dokázal, že je fantastický fotbalista. Stejně tak nepotřebuje trofej pro mistra světa, aby byl považován za jednoho z nejlepších fotbalistů historie. Každý jsou zkrátka povahově úplně jiný a zatímco Ronaldo potřebuje nové výzvy, tak Messi má rád domácí prostředí v Barceloně. Ale na tom není vůbec nic špatného. Prostě každý jsou jenom nějakým způsobem jiný. A v žádném případě to však nesnižuje kvality Messiho ani Ronalda. Protože prostě ze strany Messiho zůstat celou kariéru v jednom klubu, to už je něco, co se dneska příliš nenosí. A já bych mu i za tohle 100% jako dal respekt. Oba dva jsou každopádně top, nejlepší hráči současnosti a jedni z nejlepších historie. A zda působili nebo budou působit v jednom nebo ve čtyřech klubech, na jejich kariéru nemá podle mě vůbec žádný vliv. Pokud se ti video líbilo, dej nám určitě odběr, klikni na zvoneček, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Já připomínám, že zítra přijde video od Vilka ohledně možných sestav Juventusu s Ronaldem a v sobotu zase od Soukyho, jak Ronalda nahradí v Reálu. Pro dnešek už se s váma loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a já se na vás těším už zase zítra, tentokrát na mém osobním účtu. Zatím ahoj.